tak my máme dneska hotovo, tamhle přijíždí do cíle kamion, jsme akorát kousíček, tady končí v tom vádí, v té trasce dnešní poslední měřený test, nebo rekvaroty. Kluci tady opravujou, jední, druhý, třetí, jedni jsou bez okna a my jsme dneska celý, nic jsme neudělali, kačence je celá, krásná, takže vezeme jí klukům. Jen tak ukázat, nebudou mít ani žádnou práci, ne, to ne. Ale čistit by ne. Mohli. Ne, musí nám ji trošku vyčistit, vypoukat. Je plná písku a musí to zkontrolovat všechno, protože to dostává rány, prostě hrozný. A včera byl jenom rychlej servis a to se věnovali nádrži. A dneska to projdou víc. No a my jsme dneska měli 3 měřený testy. Ano, byli rychlí. Všechno za sebou, my jsme vlastně ráno nasadili. Sebou i. Jo, ráno jsme nasadili helmy a vlastně od té doby jsme měli a teď jsme skončili po nějakých 5 hodinách, nebo nevím kolika. To byl šumec. 50 a 70 kiláků. Teď máme konec. Kluky nebo ostatní ještě čeká do nový test. Ten my nemáme, protože nemáme čtyřkolku. Takže to jenom objedeme a vlastně vracíme se do bivaku. Jednak dneska pocit je asi dobrý, jako bylo to rozsekaný, bylo to hodně kamenitý. Ale jako hodně rychlý. A zase potom si, hodně že... rychlý, a to nás bavilo, to se frčelo, to byl pičák. To jsme nestíhali, ale je tak jako krása. Krása, jede to pěkně a super. Jo, hele, dneska spokojenost. Tak za zítra, čau.